nazdar, moje jméno je Lucky a já vás vítám u Tygu 5 věcí, co naprosto nesnáším. Nesnáším, když přijdu domů, venku mrzne, že bych se z toho posral, až přijdu dovnitř, tak musím odhazovat hadry jak posraný, protože mi zima jak v prdeli. Nesnáším, když si tohle dám na tak velkou hlasitost, že pak, když se ráno zbudím téhož osudného rána, tak mi nezbývá, než ošetřit si bouli, kterou jsem díky tohle získal. Ještě jednou to jdeš zabít. Co? To jste nikdy nevyhrašila svýmu bodíku? Dám ti 1000, jestli to neřekneš. Co? No tak, lidi, teď je to přece normální, ne? Ne? No tak dobře, no. To je normální. Nesnáším, když si omylem navlíknu různý ponožky. A pak hledám, která je která. Nesnáším, když žeru něco jako jogurt a pak musí zazvonit mobil a já bych se z toho posral. No a jogurt pak skončí na mém obličeji. Why the fucking not? To mám prostě blbý šocht. Nesnáším, když si musím číst nějakou naprosto nezáživnou knížku. Nechápu, proč jsem si vybral na dětské pokec. No co, jak jsem nenormální dítě, co pak já za to můžu? Dejte mi keksíček a já budu chytrý. No to bacha. Takže dej mi 10 keksíčků, 1000 k tomu a pak vám dám rukojmího. To bude rukojmí. Ty budeš rukojmí, dám vám tady toho rukojmího, jo? A pokud to nesplníš, tak tě v noci zmlátím do knížku. Takže pokud se ti to nechce stát, tak za první 1000, 10 keksíčků, nezapomeň dát like, odběr a sdílet, já se na tebe těším a čus. Nesnáším, když se močím.